Já bych ti tak rád pomohl, já, já, ti nemám jak pomoct. Ježíš Maria Porty, počkej, já ti pomůžu. Půlku srdíčka, kámo. Takže nás tady lidi, já jsem Citron a vítám vás u dalšího videa. A opět, jak vidíte, u Minecraft Dinosauru a dneska je tady se mnou Porty. Čau, Porty. Us, čau. To jsou normální vzpomínky, já jsem hrozně rád, že jsi přišel takhle. Já ti dneska ukážu celý Dinopark a dokonce půjdeme i na bose, který nám nefungoval v naší sérii. Těšíš se? Jeskámo, čím to jsem já teďkon. <laughs> jo, jenom, <laughs> co tady dělám? <laughs> Sportim budem přidávat nějaký nový dinosaury, zároveň taky budeme pojmenovávat po členech, protože jsem si vyjel seznam členů, kteří se přidali za posledních pár dnů nebo třeba upgradeovali členství, takže mám tady hned několik cedulek, ale ještě na začátek tady mám pro tebe jídlo, tady oh. mám pro sebe helmu, tady mám pro tebe zbraň, jo. Ať máš ten feel prostě z toho. To je ten meč, který jsme tady strašně dlouho scháněli, tehdy když jsme to hráli, nebo? No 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 no, no to je ten Ancient Sword, já tady mám i právě yes. helmu a tu budem potřebovat až pem na toho bose, protože uh, Oni po tobě potom nejdou, ty jeho uh, malé sochy, co tam jsou, víš, když máš okay. tu helmu. Yes, yes, dobře, dobře, dobře. Mimochodem můj a Porty merch najdete tady na Real Geeku jsou tam konkrétně tyhle nové polštářky a taky tam jsou klíčenky, takže případně pokud budete cokoliv od kohokoliv objednávat, určitě tam tu klíčenku přihoďte, protože je jenom za 99 a je fakt strašně pěkná. Navíc jsme ji udělali dvou barevnou, takže i když se zašpiní, tak to na tom nebude vidět. Doporučuju, fakt ať nosíte klíče po kapsách, na opasku nebo na krku, klíčenky jsou úplně super. Já vždycky chci udělat pěti vteřinovou zmínku a rozkecám se o tom. No nic, jdem zpátky za Portim. Tak Porty, vítej v parku co ti tady jako první zaujme, kromě té mrtvý žáby, jo, toho si nevšímej. Co, jaká mrtvá žába, to si vezmu z dovolením, děkuji. <laughs> jo, to, to, si dej, stehinka. <laughs> líbí se mi, jak je to prosklený, to je jako styl úplně můj, takový futuristický, to je, to se mi líbí hodně, to je pěkný. No, já jsem právě nechtěl dělat jako ty ploty, víš co, dal jsem takhle Aha. special sklo a je to, jo, je to ze security craftu, hele, nerozbitný, takže i kdyby chtěli, tak prostě tohle rozbije jenom T-Rex třeba. To je super. Mně se líbí, jak máš tady ten, jak máš tady ten žebřík nahoru, Takový praktický, že nemusíš jako to, že nemusíš tady mít nějakou bránu nebo něco. A ono by možná bylo lepší, kdyby tady byly jenom ty žebříky. Jako obecně i my, když jsme to tehdy mm -hmm. měli. Kdyby jsme tam měli jenom ty žebříky, protože se vlastně nestane to, že otevřem bránu a třeba vyběhne někdo, že vlastně můžeš jenom takhle přelíst, což je super. Jasný, no. No já tady mám jako takhle i bezpečnostně dveře, kdybych potřeboval dovnitř, no. ale mám radši ty žebříky. No jinak, když už se zastavil tady u toho výběhu, tak tam máme Brontosaura, je tam Edofosaurus a je tam Tyrizionosaurus, toho hnedka poznáš s těma drápama. A rovnou je pem pojmenovat, jo? Ten velký je Brachiosaurus, ne, ale řekl Brontosaurus. Jo, to je to Brachiosaurus, jo, máš pravdu, no, hele, víš co, to, to je brácha prostě to je jediná věc, kterou mě Minecraft naučil, jak se prostě správně říká určitýmu druhu dinosaura. Jako to už jsem se naučil tehdy, když jsem to točil sám třeba v roce 2015, ale, ale je to brachiosaurus, to vím. no, jsi no, dobrý, jo, hele, ale od teďka, tak tohle to bude Marmerx, to je člen, který už u mě je dlouho, ale teďka právě obnovoval a tady Terizionosaurus bude Hestim a tady ta žába bude mrtvá, protože tam mě otravuje doslova. A tady Edofosaurus, tak bude Nicky Foxy, ten chodí furt na stream a to a má furry profilovku, no, no, prostě já si vždycky vzpomenu jak na Ogi. Si, jak, si, jak jsi řekl, že to je? Uh, Edofosaurus Je to Ankylosaurus. A jo, ty tohle, a ježiš, ty máš pravdu ještě, že tě tady mám a já tady mám dalšího Ankyla, takže bude mít kámoše, toho vylíhnem. Nice, Ale někde nice. je tady Edofosaurus pojď mi ho pomoct najít. Tenhle tento bude, hele, koukej na to, to je takovej malý Spinosaurus, no ty jsi chytrej. Tak, no, yes, yes. tak tohle bude Dadis 48, až budou mít lidi ke stažení ten safe, já ho dám dolů do popisku, tak rovnou na sebe můžou podívat. Ty jo, ty jsi dobrý, ty si to pamatuješ. No, oh, jak říkám, to je to mě naučil Minecraft. Anglicky a dinosauři. To je bezvadný. Hele, tak počkáme, až se vylíhne a já ti potom ukážu další výběhy, jo? Yes. Když se nám totiž líhne vajíčko, tak vás aspoň můžu odkázat na G2A, kde můžete koupit hry jak na počítač, tak i na konzole. Můžete tam koupit i komponenty do počítačů, periferie k počítačům, takže pokud scháníte třeba myš, klávesnici nebo cokoliv, určitě tam koukněte. Stejně tak tam mají, myslím, i figurky, mají tam nějaký drezy. No, zkrátka, koukněte určitě na G2A, dole v popisku je odkaz a dál vám to prostřihneme. Au, počkej, on ty potom je Oni No já ho nechci ale, ale Nemá hlad, já citron. Ale ty to je bíložravec. Je agresivní nějaký, já si citron. Hele, počkej, počkej, tady to už nám to klube, pojď se podívat k tomu vajíčku, bude yes, yes. tady teda ten Ankylosaurus. Ty jo, hele, Maličkej a to bude Oho. Daniel Macík. To je Macík, malej. Nejsi moc Macík. No a on vyroste, <laughs> hele, on vyroste. Ale pojď když tak se mnou, já ti ukážu další výběhy, jo, a schválně, yes, jak yes. ti to tady bude líbit. A já to beru Ježim. jako, že jsi fakt jako turista, jo, takže ti ukážu i obchudek, co tady máme. Pas na turisty. <laughs> Přesně, tady je taková pas. Doufám, že tady máš i toho Janka Rubeše jako proti toho, protiporně. Janek Rubeš <laughs> to tady normálně kontroluje, hele, já si tady takhle můžu sednout, jo. A co si, co si nakoupíš, co se ti tu líbí? Takhle jako. <laughs> Co je tohle? Tohle to, je potapická výbava. To, se mi líbí, to si vezmu. Tak si vem <laughs> rovnou, hele, to je zadarmo. Lol, to je s kompasem. No, to je super, to, to je normálně se vším všude. Já už jsem to právě i v epizodě ukazoval, tak jsem si ji tady takhle vystavil na ty armor nice, to, to, je mega cool, tady tam vrátím. Hele, a tady si všimni, tady jsou ty bubínky normálně od těch, od Havajčanů a jsou takhle jako různě velký. A jde na ně, jde na ně bubnovat? Jde bubnovat a dělají různé tóny. Nice, hodně dobrý. <laughs> já jsem právě v minulý epizodě ukazoval i párty u nich, jak kolem toho tancujou, to bylo taky dobrý. No tak jo, ale pojď za mnou, protože teďka tě vezmu tady hele, k Parasaurovi, který uh, byl, myslím, jeden z mých prvních dinosaurů. A já mám hrozně rád Parasaury, protože oni pěkně zpívají, tak pojď dovnitř. Dobrý den. Já tady dám rovnou druhýho vylíhnout a rovnou si je i pojmenuju, když už jsem tady. Tohle je Mr. Shadow a tohle je Honziňák. <laughs> tak ten je u mě taky dlouho člen, takže je to zároveň i dinosaurce. Je tady dlouho. Nice, nice, hodně dobrý. Tak tady mám ještě Galimima, jestli si ho pamatuješ z Arku, ten byl hrozně rychlej, ten fakt jako to nešlo chytit Galimima. Já mám tolik vzpomínek na ty dinosaury jako obecně, že si ani nepamatuju ty jména radši. <laughs> no teď jo, teď to je šílený, že jo, úplně to si ani nejde pamatovat. No, necháme tady parasaurá hnout a já tě vezmu do té jeskyně, ta tě hnedka zaujala asi taky, veď. Yes, yes, já hned do nich běhnu. Já jsem už koukal, že tam jsou nějaký ty mamuti. Je tady mamut vlastně takhle za sklem, já to musím nevidím korela, ne? drama. No. Jo, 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 to je Korela, dobře jsi to poznal, no. Tady jsou různý papoušci a tenhle se mi líbil, že je to Korelovej, no. No, zrovna dneska jsem se po dlouhý době bavil, s... teď jediný, když to tak řeknu, ale bavil jsem se se svým ptákem, kámo, protože máme Korelu jako doma u rodičů, u rodičů ještě, tak jsem tam chvilku s ní byl, protože už je stará, už je přes 10 a oni jo, jo. se dožívaj, myslím, 10 až 14 let, nebo no, něco takového. Jak se jmenuje? Já tady nemám kovadlinu, ale pojmenoval bych. Kámo, klofáč, tak se jmenuje naše ty jo. korela, takže dej klofáč. To je dobrý, Ty jo, klofáč. To je jak jeho potra, to se mi líbí. Yes, klofáč. Já jsem to vymyslel, nebo respektive nevymyslel, jsem to ukradl, to bylo v nějaký knížce na základní škole. V nějaký, no, no, no. V nějaký literatuře, nebo v hodině literatury jsme četli nějakou knížku a tam právě byl klofáč a byl tak pojmenovaný nějaký kuře nebo něco takového. A já úplně, jest, to je geniální, tak jsem oh. to pojmenoval. Tak, vidíš ja. to, ty z řek uh, kuře a utíká mi tady dodo normálně. Hele počkej, tady ten <laughs> jelen, to bude citron a já nevím, jestli mám ještě nějakou cedulku, asi nemám ty jo, ale já jsem jich fakt víc neměl, jo, to zase já bych po vás pojmenovával, ale já jsem to už víc nevytradoval s lidžama, takže to jedině, až vy si stáhnete ten safe, tak můžete dál pojmenovávat podle sebe. No, takže tady jsem ti to chtěl ukázat, že je tady vlastně výběh s mamutem, tady jsou jelení a dodové a tady dozadu, ty jo, ani nevím, jestli jsem tam nakonec něco dal, možná jsem to měl připravený jako pro tygra, ale nakonec nakonec jsem to nechal takhle. Jest, tak je tady prostě místo, tam můžu třeba já být. Jo, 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 víš co, oni to nemají moc velký, ale mají tam chládek, ono tady to je tropický, že jo, to by se jim prostě asi nelíbilo, takže mají to takhle jako v jeskyni. Yes, yes, to je chytrý, to je, to je pravda. Hele, ale teď bude to zajímavý, jo, teď si myslím, že budeš úplně normálně rozněžněnej tím, to budou vzpomínky, protože tady já mám normálně kjutýho. Jo, tady je, to je to vlastně, Co to je za příšeru, je. tady to druhý? Jo, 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 to je to, to je masožrava, stonožka, já se, ona žere ho, počkej, tak to jí sejmu, to se omlouvám. Cutie žere tebe mi přišlo. <laughs> ne, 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 ona, ona, fakt utočila na něj, no, pojď ven cutie, klidně, já chápu, že tam nechceš být, jo, to je trauma, já to chápu to. <laughs> tak, on, on, neuletí. Co to bylo za moba? No, tohle to byl rule nebo co, nebo autopreara, nevím, koukni na to. Můžeš si klidně dát, jo, chtěla sežrat cutieho, tak taky sežereme my, že jo, to je spravedlnost. ne, <laughs> asi. <laughs> Tak a QT půjde rovnou s náma a ukážu ti teda další věc zajímavou. Hele, víš na co je výběh tady ten vlevo dole? Uh, já tady vidím, že se někdo staknul a vypadá to jako ten, jako... Sakra, jak se jmenoval? Ten masošerový? Uh, no, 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 no. no. Jmenoval... Sakra, já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Hele, -ma -ma. Mosasaurus. -ma. Mosasaurus yes, yes, Mosasaurus. Jo, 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 Mosasaurus, přesně. Já ho teda nevidím, ale slyším ho tady někde pod vodou a skákat tam určitě nebudu. Ale bochočil jsem ho vidím. Minule. Jo, tady je, no, fešák to je, fešák to je. Hele, má to tady všechno vo-obsidiánovaný, takže utíc by jako snad nemusel, ale pojď ještě k tomu výběhu vedle. Tam mám totiž ty jl, vodní živočichy, co nejsou Yes, yes, nabíhám. Pamatuješ, jak nám ten Mosasaurus zničil ten most předtím? Jo, no, pamatuju, jako to je zrovna jedna z těch nejhorších vzpomínek, na kterou, to bylo na hrozný, na kterou bych jako... radši zapomněl, já asi. Je, hele, tady se pojď podívat, tady máme takhle, jo, takovýho starobilýho delfína, to je Sturgeon, někdo mi říkal, že to je, myslím, jako jeseter současnej. Tady máme Nautila. Něco mě kouslo. Mě nemá rád, mě tady nikdo nemá rád, Želva mě kousla nebo co to bylo? Želva tě kousla? No hele, je ale bylo Ne, kámo, ne, něco tady střílí. Žába Prozum. po tobě jde, počkej, já ji sejmu, já ji sejmu. Tak, dobrý. No, každopádně, tady je Henodus jako Želva, tady je ten Sturgeon Nautilus. Tohle jsou takový jako spíš bezpečnější mobové. Yes. No ale počkej, pojď za tu cukrovou třtinu, ze který tady i stavím, protože ona jde v Tropicraftu pěstovat i nejenom u vody, ale jako ideál od vody. A ukážu ti ty nejlepší výběhy, co tu mám. Lidi, to se taky koukněte, jestli to nevíte, protože tady máme uh, alosaura a T-Rexe. Okej. Okay. Hele, ale možná nepůjdeme dveřma. Pojď za mnou, když se ti líbily ty žebříky a rovnou tady vylezeme nahoru, protože já tady mám takové bezpečný ochoz, hele, a tady je normálně Alosaurus, tady sedí, toho jsem teda musel vochočit za kamerou, protože on by mi to ničil, oni byli v kleci, víš, obsidiánový, a já jsem jim potom udělal celý výběh, ale jak nebyli kluci vochočený, tak mi to furt ničili, tamhle vidíš, že taky chybí dokonce sklo, prostě to je, to je hrozný, no, takovýhle dyny jako mít. Hele, tvé bezpečnostní skloupa nefunguje. <laughs> Nevadí, ale oni teďka sedějí, takže úplně v pohodě. Pojď klidně mezi ně a já myslím, že projdeme ke dveřím. Necháme je tady, fešáky. Yes. Oni tímhle neprojdou. To mi připomíná tu starou hru na počítač Kong, myslím, že to bylo. Tam si právě před Kongem jako utíkal takhle mezi kamenama a tak jo. a mezi skálama. No, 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 no. Si pamatuju, že jsem hrál hru King Kong na tom, na mobilu ještě, na Javě. Ještě na, na bačit, mobilu. Kujem. tak to jsem ani ty nehrál. Vidíš, to mohlo být super. Tyjo. Já jsem hrál Avatar, asi myslím, že jsem poslal SMSku a pak jsem si stáhnul tu hru. Jo, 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 to bylo podobný podle mě, možná to byly od stejných vývojářů, hele, dokonce. No, je to možný. Hele, když peš tady okolo, tak tady je Carnotaurus, jo, to si můžeš i C přiblížit, ale ten je na volno. Ten není tak velký, on to neníčí, takže jako pohoda. Tak číhá pod tím stromem. Jo, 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 Carnotaurus, no, tady. Takový je reddy. Hele a ty tady můžeš taky jako číhat na ně Já tady mám takhle udělaný všude lavičky Udělal jsem si tady takhle i fontánku jako Nebo pítko jo, ber to, ber to jak chceš Nebo záchod, cokoliv prostě Jo dobře, Zádko, z, záchod a pítko v jednom ideální <laughs> No víš na jedné straně Piješ na druhý, no to, to je jedno No hele ale ještě tady se ti to velíbit, Protože tohle to, ty znáš, to jsou malí Velociraptoři tady Váž. A dobře, yeah, je, je, znám to, to až moc dobře Znám to až moc dobře mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. No jo jo, takže velociraptori <laughs> asi velociraptoři měli hlad zrovna. No, asi jo. Hele, já tě portnu, protože to by bylo na dlouho. Tady si vem nějaký jídlo a možná, Mějku. že k ním chodit nebudem. Já jim tam akorát možná nějak dám ty hračky, protože já jsem jim vyrobil nějaký míčky a škrabadla, takže to by měli fajn. Yes. Byste neměli aspoň míček a škrabadlo ze mě. Ty o mě to nejde. Au, au, kruci, kruci, rychle, zadělat. Ne, já, já, já nevím, jak ti mám pomoct. Já musím asi to zmátit, ale to bych, to bych zkusil Já Zkusil jak zmátit. Tady máš sekeru, sundej ho ze mě, prosím tě. Sundám tebe. Dobrý. Ne, mě ne. Uf. Tak tady teda F napište do komentářů, jako mrzí mě to, ale bohužel utekl velci raptorno. Jsou, nebezpeční, nebezpečný, ale mají tam hračky, hele, takže aspoň, že tak. Fuh. máš? Yes, Jo, děkuji moc, to jsem ještě minule dělal se Sharpnessem, no, když půjdeme dneska na toho bose, tak ať máme pořádné věci. No a tohle to teda byl celý Dinopark, takže já doufám, jestli ti to líbilo, ale ještě tady mám mimo ten Dinopark, hele, takovejhle most a ten vede do té havajské vesnice, jo, takže to beru jako, že tam tuď chodí ty turisti. Jak se ti to líbilo tady? Ne, hezký to bylo, líbilo se mi to, jestli líbilo to sklo. <laughs> jo, tak... To je fajn. Tak jako bylo to lepší, než je zastavovat třeba do Ironu, že jo? Nebo tak, teď to by bylo hrozný. No a jasně, no by byl takový moc, jak bych to řekl, takový ne nepěkný, to by ne nebyl výběh, tak tady to vypadalo jako no. rárko. Přesně tak, no. A tak jako nemělo to střechu, takže normálně mohli dejchat a tak. No jinak tady přesejvám písek, získávám tady jako mušle a perly a jídlo pro ty dinosaury. Jo, to je ten lore, tak tady kupuju jídlo jakoby od těch vesničanů. Hele, zrovna tamhle mají party. O, oh, jak tady party, jo? No, vidíš, jak jsem říkal, hele, každý večer tady paře, já jsem si tady půjčil nějaký bubínky, ale jedou tady, hele, velké bomby takhle. Hodně v topu. A když už jsme teda u toho, že se tady paří, tak uh, máš piňakoládu, nebo ti mám vykraftit, půjdem totiž do normálního světa. Yes, tak nemám, nemám, to můžeš vykraftit. Já změním čas, hele, aby to lidi líp viděli, vypij si tu piňakoládu, naštěstí já pořád u sebe nosím takhle jako hrníček navíc, nebo respektive ten si měl, ale kokos a ananas, takže pohoda. Tak a vítej v mý laboratoři, protože já jsem se rozhodl, že budu mít vlastně ty dinosaury v dimenzi takhle jako zvlášť, aby mě prostě, víš co, nevohrožovali a tady takhle jako zkoumám. To je chytrý, to je chytrý, to je, oh, tady to je pěkný, se mi hodně líbí. Já jsem se rozhodl pro ten sníh, protože toho máš vlastně jako nekonečno, že jo? Za to Marble nebo Quartz, tak jako musíš těžit. Hele, ale furt mi sem chodí creepři a vybuchujou mi tady. <laughs> klasika, no. Ale je to hodně pěkný, to se mi líbí. Hej, co je to, to, to za blok? To je z Tropicraftu? Tohle to je, hele, úplně normální terakota, to je vlastně i v normálním Aha, Minecraftu, akorát... Dnes. Musí se to specificky položit. Schválně, zkus to nějak položit, jo, to uvidíš, že to beš mi to určitě úplně jinak, no. Vidíš, že yes. musíš prostě takhle jako do kruhu se to pokládá, no, jinak by to ani nenavazovalo ja, ten vzor. to se mi líbí, to je hezký. To jsem rád. No hele, tak co se ti doufám ještě bude líbit, jo, to, to mě baví hrozně, ty, to, jsou vzpomínky normálně na to točení s tebou. Pojď za mnou, protože tady to ani lidi nevědějí, tak tady mám takový jako malý skleník a jak zkoumám v té hlavní laboratoři dinosaury, tak tady vlastně mám takhle nějaký ty tropické rostliny. Jako nemám jich moc, jo, ale mám to tady prostě takhle jakoby zvlášť udělaný. Je, nemám jich moc, tady ta jedna. <laughs> Druhá. <laughs> no, jenom dvě opravdu, no. To já spíš jsem se soustředil na ty zvířata, hele. Tady mám třeba jo. cecila a ještě mám cecilku někde tady. Cecil. Tady je Cecilka, tady dole. Jo, vidíš to, tak tam dole běhá. No a tady mám takhle ještě jako strom, ale jako prostě pár rostlin jsem takhle vyskoumal, ono něco rostlo i v tom Tropicraftu, aby měli jako to přirozený prostředí, že jo, ty dinosauri. yes, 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 yes. No a tady mám takovouhle sochu, proto jsem se vlastně na tomhle tom ostrově usadil a tady mám uh, sněhuláka. To sice není dinosaurus ani rostlina, ale mega mi pomohl při tom stavění. To věřím tomu. Jo, jsem mu tam dal kokos, to, no, jo, to se to jsem dal tý soše, jakoby. Jsem mu dal takovouhle oběť, jo, to je super. Yes, yes. Je, hele, já vidím svýho psa, nebo respektive tvýho, ale s jsme jménem. Jako, jak jsem to říkal, prostě, kdyby tě to nebavilo, tak to nemá cenu točit ve dvou, takže jsem si tě tady dal aspoň takhle jako pejská a to, no. A ten s náma potom půjde na toho bose, jestli se teda jako odhodlá. On šel do nedru. <laughs> <laughs> už je tam, no. No, každopádně, <laughs> poslední věc, co ti ukážu, mám tady takhle, jakoby, archeologické vykopávky, jo, někde tam běhá i villager a postavil jsem takhle už z toho kvorcu, jak zo zmiňoval, uh, hlavu Triceratopse, hele, mám tady i takhle archeologa, normálně, hele, to byl porty a tady Tej, je Kong. Cool. Hustý, ty, ty Triceratops tohle. Je, to jsem rád, že jsi to poznal takhle. No já jsem se to snažil nějak jako podle tutoriálu postavit z těch schodů a Aha. jako myslím, že to celkem jako odpovídá, no. Jo, je to hodně cool, se mi líbí. to je hodně dobrý. Tak to jsem rád. Hele, a tady to je vykopaný až na bedrock, tam jakoby neskákej, respektive až klávě, skoro na bedrock, takže to má jako jakoby zase i ten lore, že se jako to kope dole, že jo, ty fosíly. Jo, jo, jo. No, ale polez nahoru, protože nás teďka po té procházce parkem, to byla skutečně jenom procházka, čeká smrt, a to jsem si dost jistý, u toho bose, protože to bude takový pěkný zakončení. Víš co, nám to v té sérii nefungovalo, takže tady jsem ti připravil nějaký věci. Myslím si, že ten meč bys oh. měl mít, nebo počkej, já ti skočím pro Scarab Jamovej meč. Yes. Já tady právě takhle mám připravený Scarab Jamovej meč, takže ten si vem a tady mám nějaký Scarab Jamy. Ty teda uznávám, že já jsem si obnovoval zálohu, jinak bych ty Scarab Jamy neměl. Mně totiž minulé, jak jsem vám to říkal ve videu, tak utekl Alosaurus, musel jsem obnovovat zálohu a tenhle Scarab Jam bych neměl. Takže tady už se dostáváme do části videa, kdy teda budu muset trošku podvádět protože my bychom tím nedrem šli k tomu bosovi jako fakt třeba půl hoďky. To je hrozně na dlouho, takže vem yes. si, co máš a pojď se mnou. Tak, hele, máš achievement, tady porty čeká vrtí ocáskem, ale ten s náma asi nepůjde, hele, on se mnou nikdy nechodil tím nedrem. No a teď bychom vlastně museli jít tadyhle dolů a hroznou dálku. Já se tam portnu, protože to by bylo fakt na dlouho. Tady mám takhle pekelnou loď, jo, a tebe teďka ještě takhle portnu k sobě, protože fakt jako to vidíš jako na jakých jsme To prostě by byla extrémně dlouhá cesta. Oh, jasně, jas úplně. Ne. Hele, máš nějaký jídlo nebo něco? Hele, mám ryby, takže poda. A máš nějak víc, jakože bys mi jich pár dal, protože já nemám vůbec nic. Tady máš sedm rybiček. Jest tak to bude stačit úplně. Já si myslím, že tak dlouho normálně ani nepřežiju. <laughs> tak jo, jak já tady vezmu ještě nějaký bloky a zkusím ti postavit schody k tomu portálu. Ty jsi opravdu toho bose nikdy neviděl, viď? Jako ne, ne, vůbec, ne, že jsme ne. ho neměli. Ne, neměli Super. no. Ty jsme měli problém s tím světem, nějak. No, my jsme měli problém s tím světem, takže jako nebyl tam. Hele, ale teď by ti to jít mělo, takže skoč do toho portálu. Já doufám, že to půjde. A já už tady na tebe čekám. Jako půjdem tam jenom na skok. já vím, že ho asi neporazíme, ale když ho neviděl, tak ať ti ho aspoň ukážu. A vám vlastně taky. Já nevím, kdo po nás půjde a kdo ne, ale jako lidi já vím, že určitě umřem. Tohle je jenom takové jako. A bej pokus, abych vám taky toho bose ukázal, protože stejně tady žádný zajímavý looty nejsou, jak jsem to říkal v minulé epizodě. Tak jo, porty, nespadni dolů, jo, skoč za mnou a přežij to, prosím. Já tě. se bojím, že po mně budou ty pigmeni, protože já jsem jednou zabil, páč po tobě jeden čelo před chvilkou. No jo, po mně nejdou, hele, ale po tobě jo, tak zdrhej, zdrhej, jo? Jo, jo nevadí, nevadí, já jdu, já jdu, pohodička, pohodička. Já když tak dám spectator, jenom aby jako viděl toho bose, protože, kudu, víš co, prostě, my jsme ho mít nemohli, tak ať ty ho vidíš aspoň. Yes. Hele, bacha na tyhle sochy, jo, ale naštěstí my máme ty ancient helmet, mám? Jo, počkej, já jsem si ji nenasadil, bacha, bacha, Už jsem si dal ancient helmet, mělo by to být Pojď za mnou, pojď za mnou, musíš takhle doprostřed, jo, k té aréně. Yes. A Tady teda, ty budeš muset asi, já ti hodím půlku bloku jo, hodím ti nějaký bloky, tak si je seber tady. Okay. No. Tak, a pojď se zkusit vystavit nahoru, snad tě nedostanou, My no já nevím, možná že nás shoděj dolů. Nesebral jsem ty jo já bych ti tak rád pomohl, ale já, já ti nemám jak ah! pomoct, nehybej se. Půlku srdíčka, tak, Oh, jsem ho musel portnout, tohle by nedal. Lidi, poslední, co já vám toho bose chci ukázat, to nemá cenu vůbec ho zabíjet, seriózně, za to dostanete jenom hodiny, abyste mohli udělat stroj času, ale tady ten stroj času nefunguje v téhle verzi modpeku, takže tohle je fakt jenom takový jako můj dárek pro vás. Pro porty! Pro oh, porty! Oh, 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 oh. oh, tak teď zachránil ty, hele, tak to je vzájemný, že se teleportujeme, yes. to je vzájemný. Tak počkej, otvírám bose, yes. umřeme pravděpodobně, ale zkouším to, hele otevřeno a teď z toho vyjde normálně Anubis. Jak byla ta socha, oh. tak tady normálně je Anubis. Ah, oh, já ho vidím, já ho vidím, já ho vidím, jak se to No běží. no, no, to hele, je nekonečná naháňečka, to je normálně never ending. Au, <laughs> Never ending ah, story. Bo. Ale toho bychom neporazili. On má tři fáze. Ty, když mu ubereš nějaký zdraví, tak jako by on potom začne spawnovat, myslím, blaze nebo začne lítat, jo. Potom tě uh, zadělá do nějakého obsidiánového vězení. No, to není hele tak podstatný. Ale viděl z toho bose, který nám nefungoval, my jsme ho taky viděli. A ta smrt tak značí vlastně takovej jako, já řeknu, hezký konec té série, protože máme funkční dinopark, ukázali jsme ho Portimu, to byl takový jako můj sen, takže děkuji, že jsi takhle udělal čas. Doufám, jestli ti to líbilo. Jo, jo, jo. díky za pozvání, líbilo se, yeah. se mi to, Myslím, to jsem rád, to jsem rád, kámo, že jsi takhle přišel. No a to, a já teda to tady zakončím. S tím, že, ale vy se nebojte, protože u mě na kanále budou další módované série. Teďka konkrétně plánuju točit na Brightlandu, s tím, že plánujem i něco s Javem. Určitě zase někde natočíme i něco s ale i když tahle série mohla skončit jako jen tak a nic bych vám k tomu neřekl, tak já si myslím, že takovýhle krásný konec, kdy prostě Porty se k nám přišel podívat, takže to je to, jak by to mělo hezky skončit. No, zrovna nám tady vychází i slunce, to je taková metafora, ten východ slunce. Se nad novými sériemi a nad hezkými konci s kamarády. No, každopádně, dokud budete dávat palc nahoru, moc rád pro vás budu točit i moc rád pro vás natočím něco občas s můžete se podívat i k němu na kanál, protože tam zrovna teďka se mnou vyšla hororovka, dneska budeme točit další, takže to bude určitě super, určitě koukněte. No a co ty, Porty, chtěl bys něco říct takhle na závěr? Dejte like, dejte odběr a děkuji, že jste koukali. Ty jo, to je vidět, že jsi prostě youtuber. Ano, přesně, dejte like, dejte odběr, zapněte zvoneček, koukněte se na Real Geek, protože tam máme nový merch, máme tam konkrétně nový obou strany polštářky a taky klíčenky, takže pokud budete něco objednávat, určitě tam tu klíčenku přihoďte. No a pro dnešek je to všechno. Porty, děkuji, že jsi tady stavil, moc rád jsem ti to ukázal. Yes. Doufám, že, doufám, že to bylo fakt dobrý, že snad se tady nenudil a tak. Jo, jo super. Každopádně vám děkuji moc za sledování, děkuji vám za krásnou sérii. Na závěru snad jenom děkuji moc, že jsem pro vás tuhle sérii mohl na i když nebyla zas tak sledovaná, jelikož jste mi psali super nápady na to, co stavět, na to, co kraftit, dávali jste mi super zpětnou vazbu na to, co jsem dělal v epizodě. Třeba minule jste mi řekli, že jsem nechal otevřený výběh, já jsem ho hnedka potom běžel zavřít a další takovýhle drobnosti, ale prostě měl jsem pocit, že to někomu dělá radost, že to někoho moc baví a to je vždycky pro youtubera nejlepší. Myslím, že porty to takhle zná taky. Yes, yes. Pokud vám budou chybět Minecraft dinosauři, napište to do komentářů, napište tam Fko pro toho našeho velociraptora a napište tam srdíčko pro yes. Mějte se krásně, Porty, ty se mě krásně a zatím. Čau čau.